To, že se stres odráží na našem zdravotním stavu, je asi všeobecně známé. Ale jak obecně psychika ovlivňuje náš zdravotní stav? Tak schválně, kolik si myslíte, že procent nemocí je ovlivňováno naší psychikou? 80%. To je dost, co? Knížka Zdraví je v naší hlavě popisuje všechny základní nemoci a zdravotní potíže. A ukazuje, že často postačí změna postoje k tomu, aby člověk pocítil znatelnou úlevu. Co takhle třeba bolest loktu? Může to mít třeba něco společného s tím, že někdy jste museli mít ostré lokty? A jaké souvislosti můžou být s tím, když si řeknete, že jste na něco alergičtí a s tím, že skutečnou alergii máte? Jarmila Mandžuková už píše knížky skoro 30 let a tak už moc dobře ví, jakým stylem psát, aby to bylo čtivé a srozumitelné.